mládí. Pak z Bany. Neohrožený váleč. Režie. Já jsem generál Abraham Reed, velitel 159. klubu, to jsem já. A mám pro sebe poslední nabídku. Zdej se nebo zemřeš, zajíci. Tak moment, vážnosti generálská. Tohle je má rovná hrouda, kterou mám moc rád. Doslova ji miluju. A garantuji ti, že nikdo a nikdy mě o tom nedostane. Ani na si. No, jen si to zkus. A teď se připrav na stůl.